Když skončí pes v útulku, je to velmi smutný a politování hodný čin. Většina lidí to tak vnímá. Přitom ten pes tam dostane najíst, je ve společnosti podobných psů, je v bezpečí a možná ho i dokonce vyvenčí. A přesto nám to přijde smutné. Víme, že ten pes nutně potřebuje někoho milovat. A klidně i umře, nebo se utrápí žalem, když se to nepovede. Všichni to chápou, celá společnost to chápe. Život v útulku zkrátka není život. Když skončí člověk v ústavu, dostane najíst. Je ve společnosti podobných lidí, je v bezpečí a možná ho občas i vyvenčí. Ale tady ta paralela končí. Protože u lidí s postižením nás vůbec nenapadne, že by se měli vrátit domů. Že mají city, že milují a že se trápí. A vnímáme to tak jen proto, že mají jiný způsob vyjadřování nebo jsou jinak rozbití. Lidi, jako je Jakub, jsou především naše zkouška. Moje zkouška, zkouška mojí rodiny, mých přátel a celé společnosti. Největší hodnota na světě je svoboda, což je pravý opak klece. A největším štěstím v životě jsou dobré vztahy. Ani jedno, ani druhé v ústavu nenajdete. Život je zkrátka jinde. Laskavá a zralá společnost podporuje neformální pečující, protože tohle všechno ví. Protože všichni jsme zranitelní a na místě Kuby můžeme skončit během jedné sekundy. Jedna prasklá žilka v mozku, nehoda na přechodu. Zdravotnictví máme na velmi vysoké úrovni. Dnes přežije skoro každý téměř všechno. Ale následná péče prakticky neexistuje. Nikdo není připraven s následky. A tady musíme všichni společně tlačit na naše zákonodárce, aby se prioritou stala kvalita života a důstojnost nás všech. Ať jsme zdraví nebo rozbití. Podporujeme dobré a konstruktivní změny v zákonu o sociálních službách. Individuální příspěvek přizpůsobený klienta a potřebám klienta. Podporujeme neformální pečující, nebo si zaslouží respekt a úctu. A nenechme je plavat samotné v moři lhostejnosti a v izolaci. Pečující se tu díky stávající legislativě dostávají do těžko řešitelných problémů. Dejte nám respekt, úctu a důstojné postavení ve společnosti. Dejte nám šanci si odpočinout. Bojujte s námi za terénní a respektní služby pro všechny. Pomozte se zavedením 5. individuálního stupně příspěvku na péči. Ráda bych tohle video věnovala všem, kdo dneska nemohl přijít, protože jsou vyčerpaní, protože nemají hlídání, nemají ve svém okolí patřičnou službu, která by je zastoupila, a nebo nemůžou jen tak vyhodit 500 za asistenci, protože by jim jinde chyběla. Pečovat není méně, než vytvářet hodnoty a zisk a růst. Děkuju Spiralis za příležitost. Děkuju za kurz Pečovat a žít. Pečovat a důstojně žít, ne přežívat.